čau, tady čau, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude další reakce, jak jste mohli poznat, na Super Mario a už to bude druhý trailer. Doufám, že to bude tak dobrý jako první trailer, protože ten vypadal fakt úžasně, hlavně ta animace, tak uvidíme, jak to bude teďka. Já tento tady nebudu nějak zdržovat, abych zase tady neokacoval 3 hodiny a rovnou se jdeme na to pustit. OK, nějaká arena. Bude jako bojovat nebo co jako? On možná bude bojovat tu princeznu, nejspíš tak vypadá. Ty vole. There's a human, has a mustache, just like you. Do you think I know everything? Ta animace je pořád tak úžasná. Because I don't. Bowser is. Ty vole, to vypadá mega dobře. Together we are going to stop that monster. How? Look at us. We're adorable. Oh, I got this. No problem. Yes. Come on, Mario. Our big adventure begins now. Get it off, get it off, get it off. Co to? Dobře. There's a huge universe out there. With a lot of galaxies. No, to viděli už minule. Counting on us. Pustý. Ty vole, to vypadá fakt hodně dobře. OK, jsem hodně rád, že ta animace vypadá pořád stejně. Upřímně, jakože tenhle ten trailer byl možná trošku horší oproti tomu prvnímu, nebo aspoň za mě se tak moc úplně nelíbil jako ten první. Jako jo, tenhle ten byl taky hodně skvělý, ale prostě nebylo to tak dobrý jako ten první trailer, protože v tom prvním traileru to mi prostě zapůsobilo víc. Ale jo, taky to je rozhodně fajn. Jo, doufám, že to bude fakt tak skvělý, jak to vypadá, protože to bude fakt skvělé. A jak to, že jo, jak jsem říkal, vypadá to na styl Sonika. Takže by to mělo být jakože v pohodě. A to bylo za mě asi do této reakce všechno. Uvidíme se u dalších reakcí nebo prostě u dalších mojich videí. Můžete mi tady do komentářů napsat svůj názor a nebo nemusíte nic psát a dát mi like nebo dislike, záleží, jak se vám to líbilo. A uvidíme se příště. Čau.